Takže čaute lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska si zahrajeme FNAF v Robloxu a zahrajeme si jedničku, první noc. Doufám, že se jenom z toho video užijete a tak dále. A dneska jsem tu i já, Krex, s Myšanem. Ano, lidi, jestli slyšíte dobře. Freddy Fazbear Speedster. Shut out the Fazbear or. Už jsme tady. Krexi, jak se těšíš na FNAF 2? Jakoby docela se bojím. Aha, dvojky. Filmu se nebojím. Těším se. Jo, bojíš. Lidi, jdeme to tady nějak prozkoumat ještě, jo? Myšane, pojď za mnou. Já chci vidět ty roboty jinak. Jak jsme to testovali, tak tady jsou dle, já jsem se to šel podívat a tady byla ta Bonnie. Kamu, kde to je ta místnost? Tady. Kde jsou ti zničení roboti, kteří mají být ve dvojce? To bylo fakt... Tohle to není. Co je? Proč běžíš na místě? Tady jsou hlavy. Tak jdem. Krexej? Jo. Tady je někde místnost, kde jsou ti roboti, ale ti zničení. Tak ale to... Fakt je to v tomhle? Jo, já jsem to viděl. Když myslíš? On tady někde leželi. Tak jo, no. Nevím, ale kde to je právě? Tady je tolik místností, lidi. Jsme hráli ještě jednou a tady stála Bonnie úplně takhle schovaná. A my jsme ji neviděli. Tak jdem. Čekej. Krexy. Jo. 100%. Krexy, já ti zabiju. Lidi, on fakt jako... Jo, tam jsou ti. To seš mamut. Nebo, co jsi říkal vůbec? Babuti nebo lamuti? No. Hej, lidi, mu se stala úplně nejhorší věc dneska. To nemůžete ani vědět. Kubo, nebo Krexy? No. Slyším dom. Dělej, pojď. Slyším dam. Tady nikdo ale není. Tak poslyším dom. Já nevím, jak jsi mi to zavřel. Dělej, pojď. Já jsem na té druhé straně. Ale tady nikdo fakt není. Já jsem slyšel dom. Dívej, už mám jenom 90%, nesmím to tak vyčerpat. Ještě někdo stejně nechodí. Asi jdu sednout, lidi. Co? Hej, ta hra je fakt úplně zasekaná. Mi to tam zavřelo před chvilkou, mi to tam zavřelo před no, to je jedno. Dělej! První animace Bonnie. Kde jsi? Je tam Bonnie? Jo, furt tam je. Jo, lidi,
zahoďte tady like, odběr a zvoneček. A podívejte se na... další díly. No nic, bliká to. Nejsme v Doors. Totálně ticho je. Tady je to v pohodě. Jo. Ale a teď prostě ta Foxy. Dom. Kluci tady... A že jsi to slyšel taky. Jo. Bude dom. A i diváci to slyšeli. Tady leží flaška. Ale v tom filmu, v té jedničce to bylo úplně jinak. Hej, lidi, nám se úplně bezdůvodně vybíjí baterka. Tak to se asi musí vybíjet. Aspoň trochu. Jo, už máme ale fakt málo. Já jsem slyšel nějaké dupání, slyším. Kolik je hodin? 2, dělej, už Bonnie vždycky vylezala. Proč je to takové ticho? Právě. Počkej, hlídej Foxyho. A se dívat na kamery, jestli někdo nezmizel. Ale to sebírá jakoby hodnoty, no. Nikdo ještě zatím nejde. Co Foxy, jak je na tom Foxy? V pohodě. Fakt? Jo? Já slyším takové ty... Čika. Jo, je pryč. Pojď zpátky. Vidím Čiku. Jde doleva. Vidím ji odsud, vidím její hetku. Ono se nějak baglo. To je dobře. Stojí. To je dobře, lidi. Pošpioníro golubíro. Jsou tam všichni zatím? No jo, akorát Čika se bagla u stolu. To je dobře. Jde po mně! Kubo, uteč, Krexy! Ne, ona se vrátila zpátky. Ty neslyšíš Foxyho? Dám. Jo, to je v pohodě. Určitě. A ta Čika... Ona fakt tam furt stojí, že jsem ji vyprovokoval. Ona šla po mně. Dělej, pojď tady. Dělej tady, pojď. Ne. Pojď hlídat. Bonnie! Kde je? Oni tam furt chodí. Jej vidím, Bonnie. A stojí. Jde tady. Co je, ty jsi umřel? Otevři ty druhé. Tam ještě nikdo není. Tam je Bonnie! Otevři to. To je v pohodě ještě. Ty blbečku! Kde je? Ona zmizela, Bonnie. Tak otevři, koukni se. Ona tam fakt není, ale lidi. Ona šla do té místnosti zas. What the fuck?
Strašně divná. Je tam! Kde je? A kde? V té místnosti, já jsem si tam šel kouknout. Ale ona teď po nás nejde, ona tam kontroluje místnost. Počkej. Tak já ji vidím na kameře, uvidím za chvilku. Kontroluje místnost, no, fakt. Ještě zatím nejde. Zatím nejde. Máme jenom 40%. Ale už je 6 hodin. To dáme v poho. Počkej, to je do 7, ne? Myslím. Do 6. Číka je furt tam? Jo, Číka je furt bagla. Kde? Kde je Boňář? Je tam. Kde? Přímo před kamerou. Prostě přímo. Před dveřma, přímo, to vidím. Lidi. Hej, viděl jsi? Ne, já jsem se nedíval. On je hned za dveřma. Podívej se na kameru. To dáme, lidi. Jako ještě bych to jako tak ne to. Máme 24. Už tam není. Yes, lidi. První noc. Je tady. Napište do komentářů, kolikáté noci se dožijeme. Tady jak ta Číka jde zpátky. Tady prostě Bonnie jde zpátky. Já vím, já jsem ji viděl. Počkej, tak ještě nikam nejdem, ne? Kubo. Kde jsi? Ještě vyfotím. Jestli fotím. Jsi vyfocený. Komu ta Číka byla takhle stála. Reálně. Jo, no to prostě takhle byla bagla. Jdeme. Tady ne. Jo, ale jako vypadají, jsou docela dobře propracovaní v tom hře. Jo, však na tomhle pracovalo opravdové FNAFko. Co? No. WTF, tak to jsem ani nevěděl. Jdeme další noc, ne? Jo. Druhá noc, lidi. Uka. Čau. Koho byl si uzrovna... Hej. Přestaň. To položím borcovi. Číka, ona je zas bagla. Hej, to nejde hrát, když je bagla Číka. Tak mi to nevadí. Bonnie! To už mi vadí. Foxy! Ještě nejde. Já můžu hrát na chvilku? 10 minut. 10. Bonnie. 5 minut jenom. Fakt slibuji jen 5. Kubo? No. Nebudu muset končit. Tak já asi... Potajnost to video, to bylo všechno. Čau. A čau.